Ahoj všichni, tady jsem Lasy Sitman a vítám vás u unboxingu, ano přesně tak. Je to tady před námi, leží krabička se sběratelskou verzí hry Anno 2205. A my už se teda jdeme do toho pustit, jinak mimochodem docela mě překvapila ta velikost té krabičky, protože jak můžete vidět vůči mý ruce, je fakt jako dost malá. A když tak nad tím jako přemýšlím, co všechno v tom má být, tak si říkám, jak to tam mohli nacpat všechno. No OK, necháme se překvapit, doufám, že jsem nekoupil prázdnou krabičku, to by bylo docela dost dobrý. No a já jenom můžu ukázat moji Sony Xperia typo, asi nějak takhle je to velký, i když tohle je fakt strašně malý mobil. Tak, dobrý, takže jdeme na to, já si vemu, bohužel, chtěl jsem si od Krafa půjčit epický skalpel, ale budeme muset využít epické nůžky. Takže jdeme na to, jo, tady ze spoda to vemem, tak, šup. Tady to je jak, jo, takhle, tady nahoře, ok, musíme opatrně, protože to bych fakt nerad s tím něco udělal. Tak, tady ještě, nahoře, šup, já to ještě někde, ne, tady už to mám, jo, super, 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 dostáváme se už pomalu dovnitř, dobrá zpráva, tak, hoho, hohoho, hohoho, počkejte, já vydám jenom ten papír, tak, který aktuálně, hohoho, oh, vy to nevidíte, ale už to vidím. Olala, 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 olala. Tak počkejte. Takže jo, znova moje reakce. Wow! Ano, sběratelská edice Anno 2205. Vypadá to úžasně, fakt už jenom takhle, sice já vím, že jsem před chvilkou jako říkal, jako, že je to nějaký jako takový mrňavý, ale ono jak je to mrňavý, tak je to prostě hezký. A jako už teď hned na začátek mě fakt oslnil ten obal, protože on je fakt jako pěkný. Ono to vypadá, jako kdyby to tam bylo nanesený nějakým prostě štětcem, jo, což vypadá fakt dost dobře. Pod tím už nic není, OK, dobře, takže prázdnou krabičku můžeme hodit tamhle do rohu. A OK, tak máme z boku máme Anno 2205, logo Ubisoftu. A z druhé strany, ano, samozřejmě máme, co všechno obsahuje sběratelská edice. Daný obchod psal, že by tam měl být český manuál a vypadá to, že asi je, protože tady pod tím dole jsou české popisky. Takže budujte průmyslové komplexy v zamrzlé arktické krajině, řiďte produkci zboží a surovin ve své vzkvétající metropoli a tady ten třetí obrázek, vypravte se do vesmíru, abyste si zabezpečili lunární území a kolonizujte měsíc. Ano, přesně tak. To je jedna z věcí, která vlastně Anno 2205 obsahuje a to je, že vlastně můžete kolonizovat měsíc. Jinak, co by teda tato kolektorská edice měla obsahovat, je teda soundtracky, tenhle ten speciální box, potom artbook a plakát. Plakát měsíce plus season pass. Samozřejmě od sběratelky Anno 2070 je to jako málo. Řekněme si upřímně, je to málo. Protože tam, co bylo v sběratelské edici Anno 2070, jako, tak tam toho bylo víc, že jo. Tam jsme měli ještě tu stavebnici, že jo. Nevím. Jako je asi na vás, jak se rozhodnete vy. Nicméně uvidíme ještě, jaká bude hra, protože dneska večer bude stream. Tak, no a jdeme to obrátit a jdeme to rozbalit. Ty krásu, to bude nějaký kovový obal pěkný. Wow, wow, tak jo, tak si to rozbalíme. Úplný Vánoce, wow, tak to je super, to vypadá fakt pěkně, jako.
Nádhera, tyjo, ten obal je fakt pěkný. OK. Cože, ono je to... No tak to pozor. Tak to pozor. Ono je vlastně... Tohle je normální papírový obal. A ono je to natisklý na tom... Wow, podívejte se na to. Vidíte to? No tak to je boží. To je boží. To je fakt boží. To je nádhera. Z druhé strany taky! Wow, to je pěkný. To je fakt pěkný. Vypadá fakt dobře. Tak jo, jdem si to otevřít. Počkejte, já to otevřu takhle. Tak. Hned tady, na vrchu. Pěkně to zavonilo. Novotou. A tady hned na vrchu teda je... Je knížka. Artbook. Aha. Super. Tak koukneme se tam. Jo, jako dobrý. Má to pevný desky. To je super. Bluebyte, Ubisoft. Vypadá to fakt pěkně. Tak co, koukneme tam. Děláme takovou rychlou prohlídku. Tak co pak tam máme? Jo, ty krásu, to je nádhera. Wow, vážně. Wow, to vypadá fakt pěkně. Fakt pěkně to vypadá. To je hezký. To se mi fakt hodně líbí, tyjo. Wow, to je fakt pěkný. Nádhera, fakt pěkný. Jako čekal jsem jí větší, no, jak říkám, já jsem čekal celý to balení, že to bude aspoň trošičku větší, že to bude nějaký větší krabičce, ale nakonec to teda zvládli a nacpali to do téhletý malý. Tyjo, super, to vypadá fakt pěkně. Wow, pecka. Takže jenom takhle v rychlosti, to byl artbook. A teď se podíváme na mapu Anno 2205. Musím říct, že ta mapa je fakt hodně detailní, už teď jako vidím, že... Wow. Super, vypadá to, že to má rozměr jako plakát na The Crew. Mapu The Crew a vypadá to fakt dobře. Wow, podívejte se na to, no nej to nádhera. Titanium, Helium 3. Wow. Super, to vypadá fakt dobře, hezký, tak já to zase znova složím, pokud se mi to podaří teda, počkat, takhle, to jsou dvě klece, tak, super, to máme, no a teď, samozřejmě soundtracky, ten obal těch soundtracků se mi taky strašně moc líbí, protože, koukněte se na to, měsíc, země, tady máme vlastně seznam všech soundtracků, je tam 28, tuším, že v 2070 byly dvě CDčka, jeden pro průmysl, jeden pro ekologii, což bylo zase trošičku víc, no nicméně, tady už se dostáváme k hře, já se zakladám u sobě, musím si to vyklopit, tak a zde, samotná hra Anno 2205, já jsem se nejdřív bál, že to bude v nějakým jakoby speciálním obalu, že to tam nebude daný jako takhle. Ale samozřejmě ten obal musí být všude stejný asi pro tu základní hru. Takže tady máme hru Anno 2205. To, co jsme si vlastně říkali, je z druhé strany toho obalu, toho základního, nebo té sběratelky, tak je vlastně i tady. No, super. Koukneme se, jak vypadá potisk. To bychom se mohli podívat, že ano? Já už jsem ho někde viděl, asi. CDčko jsem možná někde viděl, kam to budu házet. Tady dozadu to budu házet. Někde jsem to viděl, ale přece jenom pro ty z vás, kteří jste to asi neviděli, tak se podíváme. Ne, takhle se to přesně nedělá, asi ty jmenuje. Šup, jo, super. Napravil jsem svoji chybu. Tak se podíváme. Jak vypadá potisk, protože ten je... Koukneme se tam, počkejte. Tady je kódík. To bychom asi dneska nic nebude vysílali. Tak, wow, nebudete mi tomu věřit, ale já jsem dostal nějaký dáreček do Anno Online. Pravděpodobně. Mám tady kód na Anno Online. Wow. Hustý, to jsem ani nečekal, jakože ještě jako mi tam něco takovýho daj. Tak co pak je tohle, počkejte.
Wow, super. Já vám tady zakryju, tady je ten Season Pass. Šup. Tady je ten Season Pass. A jak vidíte, dostali jsme vlastně tu tundru a DLCčko druhý, což je vlastně orbitální stanice. Na což se strašně moc těším. Tady je tutoriál z druhé strany, jak se to má zadat. Tak, no a jinak tady teda samotná hra. Ano, 2205, potisk naprosto úžasný, prostě to město, ty hory a tady ten měsíc. Nádhera, fakt pěkný. Vývojáře chválím, fakt si s tím dali záležet. Je to super, sice to není tak rozsáhlá sběratelka jako u Ano 2070, ale, jako je to sběratelka. Aspoň trochu. Takže to bude asi všechno. Já to tam takhle nějak jako vrátím, aspoň ten základ. Hru jsem si položil tamhle vedle, protože ji budu instalovat na dnešní večer. No a to byla teda sběratelka Ano 2205, je to fakt pěkný. Je to fakt pěkný, musím říct, že se mi to líbí. Líbí se mi to, hlavně tohle to mě překvapilo, to je fakt nádherný. To jsem vlastně nečekal, že to bude vlastně přetisk i na tomhletom materiálu, což je fakt super. Wow, nádhera. Tak jo, děkuju vám, že jste se podívali, já vás ještě jednou zvu na večerní stream a uvidíme, jak si hra Ano 2205, nové pokračování z této série povede. Tak jo, mějte se pěkně a zase příště. Ahoj!